Vážení diváci, posluchači, vítáme vás v těchto vánočních časech z bytů rodiny. Showlových, tak to krásně já vánočně. Já jsem čekal, že jako to bude trošku jako tajemno. Jsme u kosu, jsme u showlů. Já jsem rovnou vyložil karty na stůl, aby jsme se nezdržovali a řekli radši najednou, že ty jsi Vojtěch Šoula. Já jsem Jakub Kos a jsou Vánoce. Vánoce a tohle je Voku zvoní budík, taková vánoční edice. Budeme na třech místech. Já úplně tu to neznám, ano, přesně ten koncept. Takže je to takové ještě jako, je 23. prosince, půl jedna odpoledne a pořád se to mění, pořád jako jednou jsme měli být jinde, teď zase, já bych to tak jako shrnul jako ty lidi, co neměli přijít, tak přišli a ti, co měli přijít, tak odešli a nepřišli a všude. Takhle to prostě teďka chodí všude. Jsme takový Andrej momentálně. Lehce. A trošku zmatení, takže my prostě budeme na pár lokacích a budeme se povídat o tomto středním tématu Vánoce. Ovšem, co se k Vánocům vztahuje. Takže ano. My jsme... Já jsem ale spíš chtěl použít ovšem. Naši posluchači na Spotify uslyší lehce změněný zvuk různě, ale zase tak jako nepoznají, kde se ze mnou nacházíme. To je vaše škoda a měli by se sledovat YouTube. A já už bych dal znělku naši úžasnou a potom se můžeme rozjet. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. Znělka dohrála, teďka je to vítaná změna, protože všude jsou rolničky a takovýhle volovičky. A... Já jsem ještě nic neslyšel takový. Ne. Já jsem říkal, že nic nakupovat nebudu, takže jsem se tak vzdal tady jako těch nákupy, vlastně... Tak to je prostě no, všude. Já vím, že to vždycky hraje jak v obchoděkách, tak tam já vůbec nelezu. Ne, to hraje... Hele, jezdíš MHDčkem a jo, i v dobře, našem ale... MHDčku tam je... Pravda, tak to jsem Tichá asi... Noc to jsem s Kaje Ugotem. Píseň to ne, já vždycky zaznamenám nějaký ten takovej jako přejeme vám veselé Vánoce, no a to začíná, to, jako začíná písní, aha, tak já možná vždycky, jak to je s tak zvláštním potichým tónem, já se někdy já myslím, tomu že... rozumím, někdy... Ale teď jsme se ještě o tom bavili, že to je jako opera v Polsku. A jo, máš pravdu. Já si pamatuju, že tam mluví, ale že písně, no, asi je se tam to, je to něco tím děje. Stylem, každopádně že... jako letos já mám Vánoce ještě víc odličtěný než kdykoliv jindy, takže tady to je takový první vánoční duch, co na mě letos dýchnul a druhá bude samozřejmě televize. Protože a to byl hezký oslí můstek, ta je podstatná, ta se jako byl dlouhej, možná trochu, ale myslím, že stál za to, že se zúročil. Právě jako zúročil. Myslím, že tam většina oslích můstků má ten problém, že začíná tak jako krkolomně a končí krkolomně a je to vidět, že to je oslí můstek. Tady jsme slyšeli důležitou informaci a končilo to další důležitou informací. Tohle je byl oslí můstek jako z učebnice. Ale ta scéna desteka dramaturgie tajemně souzená. Fakt super. Takže jsme u televize. Jsme u televize. A vy ji zrovna nevidíte, to je jako trošku... To je škoda, ale můžeš potom třeba ji natočit... Můžu udělat prostřih. Kdyby se ti chtělo. Můžu jít do znělky vlastně. To bys mohl. To je a pravda. Samozřejmě televize, na tu se asi budeme dívat o Vánocích ale... všichni, protože prostě já chci jako vidět pelíšky. Ano, za A pelíšky a za B, ono jako... Začíná nám pátý stupeň, co bysme jinýho dělali. Jako 9 přesně, konec vycházení, čau, nazdar. Takže od 9 budete sedět u televize a koukat se na pohádky, které jste už viděli 350krát. A... Ale samozřejmě máme tady i velmi očekávané premiéry. Je to pohádka o vánoční hvězdě, od takového jako typického televizního režiséra, myslím si, že to nebude nic moc. Já si myslím, že to bude taková příjemná jako tuctová výpověď. Já čekám takový průměrek, no, jako neurazí, právě. Nenadchne. Já to čekám, že za rok už nebudu vědět, že ta pohádka byla. Přesně, tak taková je většina těch posledních pohádek. No, to je ale ještě ta dobrá část. To je ta potom, dobrá, potom jsou ty hrozný. Před 2 lety byla taková ta éra jako mizerná pohádka za mizernou pohádkou. To se nedařilo, to Kouzelník žito, to byly skvosty. Oh. No, ale tak to je to. A potom ta druhá. Já jsem tě k ní posílal plakát, ta slovenská, jo. To vypadá šíleně. Já už jsem viděl trailer. Neviděl jsem, ale... A znova, že samozřejmě poběží to na české televizi, takže už jsem nám zase, jako první, co mi na tom traileru byla to ukázka české televize a právě první, co mě jako takhle jako narazilo do mě, byla ten dubbing. To je zase dubovaný, zase jo, že se ptám, jasně, že no. To je dubovaný, no. Takže jakoby ty slovenský pohádky jsou vždycky hrozný, fakt jako to nebyla ještě jedna dobrá. Já si myslím, že oni nejsou hrozný, nebo jsou hrozný jako z určitýho pohledu, ale oni jsou jako regulérně divný. Jsou strašně divný, no, a jako... já jako nevím prostě,
Protože to je vždycky jedna pohádka je česká, že jo, majoritně, a jedna je slovenská. A ta slovenská je vždycky úplně otřesná, to většinou jsem, asi to vždycky vypnu, jako. Ale? Když to dělá prostě nějaký dobrý režisér, který mám rád, tak prostě se na to nedá dívat, já nevím. Co? Je, ale na tom přijde jako nejvtipnější ten dubbing, že ono to mnoho lidí, co sledujou televizi nějak jako různě výplňově, že to ani zase tak neřeší, že jako ani neodhadnou, že to je vlastně cizí pohádka. Protože vlastně ty ksichty jako československý jsou si jako hrozně podobný, spousta slovenských herců hraje v českých jasně, filmech no. A naopak. Takže když člověk není nějak jako televizní... Není cinefil, když ano, asi pohádky se nedají úplně označit jako, za cinefilství, ale no, právě. Když se hodně nekouká na filmy... Ano, tak vlastně ani nezjistí, že to je slovenská pohádka a potom neprávem nadává na českou kinematografii. To mě opravdu jako to u těchto těch pohádek štve. To je pravda, protože tady prostě se všechno ze slovenštiny dabuje a já to nikdy nepochopím prostě. Protože prostě podle mě ty jazyky, nebo já jsem s tím nikdy byl, já tomu prostě rozumím úplně normálně. Ale ono tam nejde o to rozumění, to je prostě zákon o české televizi, že tam musí být všechno no, ale s českým dabingem. To ano, ale i když třeba ten film vůbec nejde na český, jde to třeba do kin, tak nějaký ten jo, film, o kterém no, jsme tak... se kdysi jsme se o něm jo, bavili, ve Varech jsme na tom byli. Že to prostě byl slovenský film s českými titulky, je to prostě absurdní prostě. Když se podívám na Slováky... České titulky mě baví, to jako... Když jako, je to zůstane u české titulky, tak to mě jako, jako baví. Mě to baví, ale já to nechápu prostě, já to opravdu nechápu. Takže ano, samozřejmě slovenská pohádka bude, nesklame nás. Super. Nesklamou nás, ale na, co ještě taky bude? Jako máš nějaký, kromě Pelíšku, na to se díváme oba dva, máš nějakou takovou klasiku, na kterou se jako díváš vždycky, protože já ne. Asi ne, asi jen ty Pelíšky no. A potom. Já to beru takhle, mám tam ty klasiky, co zahlídnu v tom mezičase mezi Pelíškama, že jako prostě tam něco poběží a řeknu si, a tohle to jsem se zrovna už podívám, ano, to asi jo. A to je to. Já se vždycky dívám jinak jako na... označený v mým teletextu je hezky jenom prostě Pelíšky a jako nevím, proč je označuju, vždycky jsou v 10 večer na štědrý den. Je to tak, letos 21.55, abys nepřišel pozdě. Tak ono, takhle ono, scén. Samozřejmě, ono se ono to se jako rozumí. Ale jenom pozor na to. No já se vždycky dívám na Lásku nebeskou, protože to je podle mě jako důstojný romantický film, ale ne v televizi, protože prostě já nezvládnu dubbing, takže já se to vždycky stáhnu a podívám ono se to na běží to. V televizi, to běží vždycky na Nově, nebo to je taková klasika já, vánoční. Fakt jako jo. Za stolik jako to zmáky nemám. To je tak jako co vím, že běží a já si to pustím, jo. Ale prostě... Takže jako skoro máš jako ten zážitek. Skoro jo, ale prostě já dubbing jako nezvládnu. A ještě si pouštím Psycho většinou. Jo, o tom jsme se bavili, to jsme se bavili. Tak to si pustím taky zítra a jinak jako se vždycky očekávám s velkým očekáváním tu vánoční pohádku ano, novou. Ale ono to je taky jako příjemný, protože v ten moment jako Prima a Nova se jde jako vyspát. Jako... Na Primě letos, zběžně jsem se podíval, co běží jako no. Na Štědrine, říkal jsem si, třeba bude nějaká změna. Tak na Primě si myslím, už si to nepamatuju, byla Pretty Woman, mám takovej dojem. A na Nově bylo, jestli z čerty nejsou žerty, já nevím, no. Takže jako no. Přišlo mi to opravdu vlastně Pretty Woman jako úplně mimo. To je mimo. A zase takhle, beru a z čerty jako... nejsou žerty, já tu pohádku nemám rád, takže já jako... to beru jako fajn, že vlastně tam dali takový film, co není pohádka, jako... že jako ten, kdo fakt jako je nepohádkovej, tak asi si jako to asi jo, může dát a je to ale... koukatelný. A je to nevím, na Primě. Pretty Woman prostě. Takže prostě ano, ano my se těšíme na novou pohádku. Ano, ale já jsem tím chtěl říct to, že v ten moment běží nová vánoční pohádka na jedničce, tak tu sleduje celý národ, no většina národa. A teďka tak jako... 2,5 miliony většinou, nebo 2 miliony. No ale tak moje sociální bublina, no. Ostatní ať se jdou vyspat. A teďka to lítá na tom Facebooku ty první reakce na to a to jako vážně miluju, když, a teď nejlepší je, když to je pohádka, která je rozporuplná, že někomu se líbí a někomu se nelíbí a teď se začnou do sebe pouštět, to je fakt kouzelný. I když já jsem zastáncem, že na Vánoce má být klid, ale lidi se mají spojovat, proto mě vyhovovaly ty pohádky před 2 lety, kdy všichni tam jenom nadávali. To bylo opravdu krásný a z toho jsem měl takový jo. Pocit patriarchátu. Patriarchátu. Možná, jak to vypadalo v diskuzi o pohádce? Jsem žena a nelíbí se mi ta pohádka. Drž hubu, běž vařit kapra, ale jo, máš pravdu, byla to hnusná pohádka. I tak to mohlo vypadat, jo. Ale spíš jsem měl jako pocit rizdeního čestří. Jo, jo, jo. No tak jako, já se opravdu bojím, že ta letošní nebude takováhle hrozná, že to prostě bude průměr. Ale samozřejmě,
To dělá člověk, tady tu pohádku, který už dělal posledních 10, takže on už to jako má nějakou zkušenost, takže právě jako proto si myslím, že jako prostě... vlastně každý rok má novou pohádku, že vlastně jako i když to je hrůza, i když to je dobrý, že to vlastně na věc nic nemění. No, to je prostě, se na tom se střídají 3 režiséři už posledních 10 let, takže nebo možná 15, s výjimkama nějakýma, takže právě proto si myslím, že jako dokud tam nepřijde nějaká jako nová pohádková vlna. Já bych jako tak... se těšil na jednu pohádku o muzikantovi, který neuměl hrát, já jsem se na to taky vzpomněl. Ano, teď úplně... A podle ten námět je podle mě jako fakt dobrý. Pořád je dobrý. Takže ale vlastně jednou... ono to vzniklo v té době, kdy jsme řešili, že ty pohádky stojí úplně za hovno. Což tak... byla zrovna tady ano. Ta doba Kouzelníka Žita a předtím, no. Ale bylo to jako vtipný, že ono to vzešlo z divadelní inscenace a potom to vlastně vzniklo, víš, kvůli komu? Kvůli Petru Malečkovi. Ano, z Hulína. A ten mi teď psal někdy nedávno. Jenom vysvětlivka pro naše posluchače a diváky, Petr Mareček je kokot. Neschopný. Víc jako nepotřebujete. Neschopný producent, který není ani producent, protože nikdy nic nesprodukoval, ale moc bych chtěl. A mě se chytl před pár lety a teď mi psal, že mě doporučil nějakému herci, že prej píšu dobře scénáře, že se mi možná ten herec ozve, nevím, proč by se mi herec měl ozývat, ano, nepochopil to, jsem jako to byla moje první otázka. Vůbec jsem to nepochopil a udal jméno, tak si říkám, no tak si ho najdu. Tak jako hrál asi v takových, na ČSFD do takhle ta černá, ty černý tečky tam všude, ten Barandov tam zářil, a jo. Takže... A my končíme. A my končíme. No. Takže to byl pěkný konec s Petrem Marečkem, ale my nekončíme úplně, protože ne, my se přesouváme na... Ne, teď bude znělka a půjdeme na další lokaci. Já budeme mít cestovní, ty jo. Ano, máš ještě něco k televizi, co bys posledního tak jako řekl k tomu? Já bych apeloval na Českou televizi. Ať tak doufám, jako... Doufám, že ale Petr Dvořák nás sleduje. Vidí. Petře, prosím tě, my toho Pavla Zednička na toho Silvestra jako máme rádi. Ale jako nemusel by úplně bejt. Tohle jsem opravdu nečekal. Mě to vždycky prostě fascinuje, já si na to občas jako přes rok vzpomenu, jak je to jo. Prostě hrozný. Já bych ještě tady neřečil úplně silvestrovskou televizi. Se na to vzpomněl. To je jako bizár sám o sobě. To je bizárek. Já bych... i toho Mirka donutila tam radši. A ten je dobrý, jako, ale já bych prostě spíš chtěl jako apelovat na jinýho Petra a toho Kellnera. Peťo. Hele. Ty máš prachy, jo, ty máš možnosti, ti máš na natáčení celou Čínu, jo, ti otevřená. Proti, co neví, ty máš teďka televizi. Ano, ne českou, ale novou. Českou ještě ne. Zatím. Tak já bych na tebe apeloval, ty vole, vem ty prachy a zkuste jako udělat vyvánoční pohádku, jo? No jako? Já si pamatuju na jednu pohádku, co je z televize Nova a to Nejkrásnější hádanka. Hádanka. A to bylo jako, docela... už to máme doky, akorát to potom Nova jako měla na koprodukci, ale no, ano. Ale ta se mi jako líbila. To jako je fakt pohádka, co by dali. Nová občas koprodukuje nějakou ano. Pohádku, třeba takovou Žachandu, no, to, nebo takovýhle hrozný věc. To je věc, že Žachanda je prostě sračka. To tak. Ale Nejkrásnější hádanka je jedna z mých asi nejoblíbenějších nových pohádek. A jako je dobrá. Tak nová. No, je 2.8, no. Tak, ale víme, kdo ji točil. Nevíme. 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 No tak teď si ale sedí. Tak já, počkej, udělám tak gesto. Tak ale teď jako hodně překvapím. Tu točil Zdeněk Troška tu pohádku. No, ano. No tak jako Zdendo jako tleská. Takže to právě. Jako, tohle jsem, je věc. Já jsem si říkal, jestli jsem jediný, komu se ta pohádka líbí. Ne, mně se fakt líbí. Že jo, ona je fakt prostě jako není, dobrá. Ona není blbá. No. Ona je taková jako vlastně i docela originální. Je, já jí mám rád. Jako fakt jsem jako, tu kdyby dávali na Vánoce, na Nově v 8 večer. Tak se na ní podíváš. Tak asi jo. Tak to já zase asi ne. Ale já bych to ale asi dal. Ale jakoby je prostě OK ta pohádka. No. Ale spíš tím jsem teda chtěl říct, že jako Novo, ty vole, kde je to období, kdy jste jako měli jako dobrý věci? To je 15-20 let dozadu. No. Tak jako pojďme se k tomu vrátit. Jako my jsme už to řešili v tom díle, kdy jsme řešili konec Ordinace. A byl to asi náš sen, ale tak my tenhle sen spojíme ještě s vánočním snem. A prosíme Novo, zvládni to. A to je od nás všechno tady teda v televizního programu. Z tohoto studia. Improvizované. Takže my děkujeme a teď bude znělka a potom se zase rozjedem. Naslyšenou v další části. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík.
Zdravíme vás, vážení posluchači a taky hlavně diváci našeho podcastu. Ano, tentokrát velmi důležití jsou ti diváci, protože my jsme se vydali do nehostinných plání Jihlavské doliny, aby jsme natočili exteriérový podcast. My nevíme, jestli to už někdo dělá, my si myslíme, že ne. Ale třeba nás vyvedete z omylu, každopádně... Ale jelikož vy nic nekomentujete, tak nás asi z omylu nevyvedete. No tak třeba právě, že by s tou negativní informací teprve přišli. No, já to taky občas dělám, většinou. Spíš komentuji, že se mi něco nelíbí, než že se mi to líbí. To je moudro. No, takže Vánoce, už jsme to naťukli v předchozích minutách, jsou tady a my jsme se vydali sem, tamhle za námi se prodávají kapři. My jsme dlouho přemýšleli, co právě zvolíme jako vánoční lokalitu. Napadl mě vánoční stromeček, ale tam bychom si nemohli užít toho luxusu sundat si roušku. Takže ono jako ostatně, jsme se dozvěděli. Ano, ostatně i teďka bychom teoreticky měli mít roušku. A nejsme my v parku? A nebo my natáčíme? Ale my natáčíme, takže na to se vztahuje výjimka. Moje nedávná diskuze, to je vánoční téma, to vám řeknu, vážení diváci, takový příběh. Mm-hmm. To z MHD, ano. Já jsem to viděl a chtěl jsem ti říct, že ty lidi natáčeli, takže v podstatě troušku mít nemuseli. No to já jo, jsem ale já jsem právě chtěl řešit to, že oni natáčeli ve veřejné hromadné dopravě, takže pokud to byl speciální vůz, vypadal tak, no. No, tak je to OK, ale ten týpek mi fakt tam řekl, že pokud budu natáčet v tom trolejbusu, tak tu roušku mít nemusím. Takže takhle, kdyby se chytl nějaký Jouda, tak se začí se vytáhnout mobil, natáčet se a jasně, rázem nemusí mít roušku. Protože, abyste věděli, o co se jedná. Jihlavské MHD, teda tohle nebylo oficiální, jo? Oni mají oficiální YouTube a potom je tady takovej aktivní řidič, který vytvořil video jako z roku 96. O svátcích, bylo to jako úplně příšerný, obsah debilní, prostě... Ta hudba byla hodně, ale a ty vizuální právě efekty, bylo to prostě hnusný. Vůbec, jako je to, není to relevantní řešit, jemu to asi udělalo radost, to vytváření a nějakým podobně smýšlejícím lidem to asi taky udělalo radost. Mně to teda jako člověku, co má nějaké vizuální cítění, radost neudělalo vůbec, tak jsem se do toho aspoň začal trošku jako hnípat, protože já jsem velký fanoušek jihlavského MHD a chci, aby se odprostilo od těchto těch sraček. No tak jsem se do něj rejpnul, on se rejpnul do mě, tak jsme porejpaný takhle o Vánocích. Ale už máme Vánoce, takže ano, ty se nechceš o Vánocích ano hádat, ale chceš se třeba povídat o tom, jak jsou Vánoce velice konzumní, ano, ano, jak si lidé pořád nakupují teď prostě dárky, že jo, aby... Takže jak ty to máš, kolik si letos nakoupil dárku? Hele, asi jako já nevím. Jako třeba, když to pojmeš vlastně s minulými lety, no, bylo to víc, já třeba dva letos. Já asi víc než loni. Víc než loni. A kolik to tak jako v řádově je, aby jsme tak jako měli jakoby představu? Kolik dárků? Kolik dárků, nebo kolik já peněz, ne, já aby jako, jsme jako věděli. Já vlastně jako, já se snažím v těch dárcích jakoby odrazit moji ekonomickou situaci vždycky. To jo? Je logický, když, aby se nezadlužil. Když mi bylo 8, přesně tak, přesně. Když bylo 8, koupil jsem na hrneček a bylo to. Jasně. To byla moje jako tehdejší jako finanční situace. To bylo situace. Tak 50 korun, tak teď právě, jsem povýšil. Teď jsem povýšil, takže já nevím. Zhruba ale, na per dárek ale, prostě 4 kila. No zhruba, tak to, máme, to bych tak viděl. To máme nějak podobně. Takže... A obdaroval jsem samozřejmě jako nejbližší rodinu a obdaroval jsem jako partnerku a takhle. A jako, taky tak rád, jako, nebo taky tak nemáš rád vybírání dárku, já to nesnáš. Ale já to prostě nenávidím. Ano, ano, to je jako těžký dárek, teda těžký úkol. No. Ovšem, to mě naučilo to, že jsem ve vztahu. Já mám seznam. O kterých mluví? Právě. Já si celoročně píšu, co ty lidi jako chcou, nebo mi mohou udělat radost. Badlands. Ale když to je třeba babička, teda jako se kterou jsem fakt nebavím. Vidíš, dvakrát ročně. Právě, jako. Na Vánoce, kdy už je pozdě. Ano, tak s tou se nebavím o tom, co bych chtěla, tam je to trochu jako náročnější. Mm. Proto využívám své největší domény. Jsem fotograf, tak dělám kalendáře. Jejda, mane, tak to je pěkný. Je to takový od srdce, zároveň pro to nemusíš skoro nic udělat, právě, ale zároveň to vypadá, že jsi to udělal hodně. Ale ono jako, to je dobrý dárek. Ono jako zase stojí to za to, jako člověk si musí projít všechny ty archívy, ono ostatně rodinné fotky jsou většinou méně zálohované, než ty, co dělám kvůli penězům, tak je to takový jako náročnější se v tom vrtat, ale vždycky to udělá tu radost. To určitě, a já jen takovej, abych udělal radost nám, máme budík,
Máme budík. Já jsem nechal tam chviličku, aby jako ten úvod byl. Dobře, takže to, já tedy rád, dárky rád nevybírám, já to prostě nemám rád, teď tím něco koupíš, ono se jim to nebude líbit, nebo já to sám znám, když mi někdo něco dá, se mi to zpravidla nelíbí. Takže jako já to nemám rád, ale letos jsem koupil pekáč. Jste jen tak něco chutíte, nebo to je s tou stavbou tady souvisí? Se stavbou vůbec nic nesouvisí. S jakou stavbou? Jak se tady bude stavit ten barák? Tak tady se bude něco stavět. Jako tady? Tady. Tak to vůbec nic nevíme, ale děkujeme za info. Ale to my vůbec nevíme. No, je to jako v návrhu město, tady chce prostavit takový jako dům, funkční byty, v obchodě něco, tak jsem si myslel. To je zajímavý. Tak to vůbec nevíme. A děkujeme za novinku. To my si zjistíme, co se to tady má dít. No, oni to jako to je upečený na městě, oni o tom jako by moc jako jedno o tom něco bylo. Jo. Ale je to jako v návrhu, že tohle má být objekt občanský vybavenosti s bytama. Aha. No, tak to je zajímavé. Tak děkujem za to, děkujem. To se pozjistíme. Mějte hezký Vánoce, naschle. Takže já nesnáším vybírání dárku. Ano. Ale to jsem koupil pekáč a knihu. Myslím si, že je docela ale to je zajímavý. Já, samozřejmě, taky jsem šáhl po knize a šáhl jsem po skleničkách. Já jsem, já mám skleničky klasicky každý rok, takže letos jsem vystoupil z toho stereotypu. Já jsem do toho šel letos ve velkým, já jsem koupil jich asi 6, protože, protože jsem zaznamenal takové jako zklamání, maminka si koupila skleničky a... Já se dojdu zatím na bar tady doplnit. Ano, dojdi si na bar, já budu vyprávět. Mm-hmm. Maminka si koupila skleničky a oni se nám nevešli do poličky, takže jsme ty nový, hezký skleničky, ještě nepoužitý, museli dát do našeho letního ateliéru. A tam jsou jako víceméně k prdu. Takže jsem teda poctivě poměřil tu, jak se to jmenuje, no prostě věc, ano. A hezky jsem nakoupil skleničky, to je jako hezký, ale až u nás někdy budeš, tak tě do toho udělám laté, protože dobře. Ty skleničky, to je radost, jo? Já jsem z toho byl úplně fascinovaný. To a jsou z Pepka? Nejsou, ne, já jsem do toho jako šel, investoval. Jako investoval právě. Byl Black Friday. Známe, ale to je ten konzum. To je ten konzum. Ale já jsem byl úplně unešený, mě přišlo 6 těch skleníček a to nic nevážilo. Tak teď mě, jako, teď mě napálili právě, tak jsem to rozdělal. To jsou speciální skleničky, které mají v sobě takovou vrstvu, aby když máš horký nápoj v té skleničce, aby tě nepálil. Tyjo. To je úplně jako vymakaný, je to ultra lehký a já z nich mám úplně radost, až se jako do toho udělám nějaký nápoj. Ale propagaci jim neděláme. Ne, já proto jsem schválně neřekl proto neříkám tu firmu. Značku. Takže Vánoce jsou prostě, tady my jsme dárky nakoupili, teď už čekají ty klasické zvyky, sedneme si pod stromeček. Je vlastně pěkné, že tenhle podcast vychází jako v tomhletom čase, vydá jako rozbalování těch dárků. My teď asi zrovna večeříme, bych tak řekl. Nás někdo poslouchá v tu dobu, kdy to vyšlo. Tak a my asi zrovna večeříme. Já si myslím, že já jsem po večeři. Jsi už po večeři? My jsme kolem 6. Rychlí, no. Protože my jakoby neobědváme, takže on ten hlad přijde jakoby rychlejc. Hele, to má každý jinak. Dodržujete nějaký vánoční tradice typu, já nevím, letí olova, ty lodičky, hele, nebo letí, házení letí střevícem. Mě jako fascinuje. To bych si někdy chtěl jako zkusit. Nikdy tak, jsem nedělal. Jako v oko si to někde může jako udělat. Já bych chcelil plasty, jo? Že bychom vzali mísu a takhle by se do toho zapalovačem tévali ten plast a co by nám z toho vyšlo. To by mohla být docela zajímavá věc. Ovšem, u nás se drží jakoby ty zvyky, co se dělají u stolu. A je to jakoby z toho, jako z velice prozaického důvodu. Protože když jsme byli malí, já a můj bratr, tak hádám, že právě během toho zdržování u stolu nám někdo instaloval ty dárky pod ten strom. To tak, ale právě jako jediný, co tady dodržujeme, je rozkrojet jabko, protože ovoce po takový tuční večeři je taky fajn. A potom lodičky. Ovšem, my nemáme ořechy, ano, my nakupujeme v IKEA. Jako tam jsou takové jako svíčky, co jsou polovací, a je to jako opravdu zajímavé. To je taková zlomená tradice v podstatě. Je to, ano, není to úplně je to jako takový multikulty. A tak to se jako vlastně vítá, to je právě to jako se fajn, vítá. To je se fajn. Vítá. Zase nejsme žádní konzervativci, aby jsme to dělali tak, jak se to dělalo kdysi za našich babiček. Já jsem měl právě takovou jako vsuvku, že jsem vlastně chtěl říct, je to hrozně směšný, jak my teďka slavíme tradiční Vánoce. Protože, jak určitě víš, tak před 250 lety se takhle Vánoce neslavili. To, že se teďka dáváme dárky 24., to je sice pěkný, ale to je jako fakt až ten výdobytek moderních Vánoc, těch
150 až 200 let. Dřív to bylo trochu jinak, protože Vánoce máme tady spojený s narozením Krista, bla, bla, bla. No, s narozením ne, ne, Kristus se narodil v dubnu přece. Nebo ne? Toho ukřižovali. To ukřižovali. Já tady ty spičovaly fakt jako neřeším, ale myslel jsem, že Vánoce je z mrtvých vstání. Ne, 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 ne. To jsou Velikonoce. Velikonoce je z mrtvých vstání. Proto se počítají podle toho úplňku. Protože ho neukřižovali v určitý den, ale během úplňku. Jsem ateista. Ovšem, abych to teda dokončil, takže 24. se věnovalo hlavně Kristu a chodilo se do kostela a dělali z obří ohně, protože to ještě bylo narušený tím slovanským svátkem, ale dárky byly, ale bylo to takový, jako, takový mix Vánoc a Halloweenu, protože se chodilo až 26. a děti obcházeli dům od domu a zpívali tam vánoční koledy a ty lidi jim vždycky jako něco dali, což bylo takový jako fakt obdoba toho jako Halloweenu, něco zaspívali, je to takový jako zvláštní a samozřejmě tehdy jim nedávali Lego, ani nový PlayStationy, ani nový iPhony. Ty kdo by to byl řekl? Samozřejmě dávali jim úplně obyčejné věci, které ale byly nedostatkové, jako třeba ovoce a zelenina, teda zelenina spíš ne. Kavárna zavírá. Kavárna zavírá. Takže my se musíme z tohoto místa rozloučit, ale nekončíme ještě úplně, přijde třetí lokace. A ta bude zase, ne zase tak zajímavá, ale... Ale my máme rádi, je naše rádi. Oblíbené. A, je, a bude, tam... bude jako je hodně interaktivní s vámi, protože jsme donutili pod hrozbou násilí naše externisty, aby nám napsali dotazy, které my takhle o Vánocích vám zodpovíme. A oni nechtěli mít monokl na oku, takže napsali ano, své dotazy. Ano, chválíme. A my samozřejmě poctíme naší odpovědi, takže to z tady toho místa. Já bych ještě máváme kaprum. Máváme kaprum, máme za námi. Já bych ještě teda jenom, my jsme byli totiž přerušeni, takže my bychom, já totiž nevím, jaký tam byl zvuk od paní. Paní se divila, co tady děláme. Jestli tady náhodou neřešíme něco, co tady má bejt. My takže, ani nevíme, že to tady mělo bejt. Já bych to právě jako přirovnal k situaci. Přišel člověk, co nepřijít měl, aby přišli jiní, co už odešli. V jiném čase. To je moje nejlepší, nejoblíbenější čas toho v jiném čase, že takový poetický, neskutečně, ano, já myslím, to je že, prostě někam do básně. Ale já myslím, že to je zase věta, která jako opravdu sedí, protože já věřím, že tady pan tiskový mluvčí Radovan Daněk natáčel k tomuhle prostoru něco a ona Radovan se nás s ním si pořád natáčí, on mu to chybí z český, tak prostě musí si něco kluk natočit. Ale to všechno odsaď, takže my zdravíme tady rozblácené pole. A mějte se krásně, ale ještě nás nevypínejte, bude znovu znělka. Během té znělky zkuste ještě třeba něco nakoupit, aby ten konzum byl dokonán. A uvidíme se na malé scéně DKOSRO Jihlava. A zdravíme vás na konci. Byla už nám zima, takže jsme šli radši dovnitř. To jsi hezky uvedl. Že jo, já jsem si říkal, konkrétně že to... náš jako dramaturgický plán řekl, že teď už jako půjdeme dovnitř, i kdyby nám nebyla zima. Ale my jsme šli prostě jak, kdyby nám byla, nebyla, prostě jsme vevnitř. Mě konkrétně nebyla zima. Na malé scéně nebyla, no. Bylo vedro. Teplo, bylo docela teplo. Ale to je. To je jedno, my jsme prostě nezajímá. Na malé scéně DKO Jihlava a máme tady dotazy od vás, našich ano. ctěných diváků. Já bych to ještě právě jako trochu uvedl. Mm-hmm. My jsme dali šanc na našem Instagramu, který velice slušně zanedbáváme. Mm-hmm, velmi. Naleznete ho pod nickem voko.jpg, JPG si to píše. No. Ale co bych tím ještě chtěl říct, my jsme tam dali jako šanc. To mě taky zajímalo. Šanc, že se nás můžete ptát na tělo, jo, jako jak funguje voko, bla, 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 co chcete. Taky jste nám mohli jako vzkázat něco hezkého. To jste taky vzkázali. Taky jo, pěkný. Máme, jsme zase limitovaný časem, já teda zapínám časomíru. Ale jako je to neúprosný, ale... Ano, a jedu první dotaz. Teda, pardon, zase za moji nepřipravenost. Takže on si zapne časomíru. My děkujeme všem, kdo máme se ozvali. Máme první dotaz. Já nebudu číst nick toho uživatele. A potom budeme hádat, kdo to napsal? Ty budeš hádat, já to vidím. Jo, takhle. No, to je pravda. Takže dobře. Takže dotaz.
Kdy dostanu zaplaceno za všechen čas, který jsem věnoval Voku? Milý člověku zřejmě mužského rodu. Ano, to ti prozradím. To mi můžeš prozradit, já jsem to odpozoroval. Čas s Vokem se úročí v těch tvých zkušenostech, které nabýváš, a zároveň v té slávě, kterou tady na těch preknech malé scény DKO nabýváš. Já bych to doplnil o tom, jde tady o, přece nám jde, nejde o prachy, ale nám jde o myšlenku a o boj proti svobodě, pro svobodu a demokracii. Takže typuji, že to byl někdo jako Nikolas Šíma. Hele, a se šťastně vedle byl jsem to já. Tak to byl pěkný dotaz, já děkujeme jsem, ti za já něj. Já jsem chtěl jenom jakoby divákům jako ukázat. Já si dělám srandu z toho, že já Vokem žiju. Já prostě ráno vstanu a teď mě napadne u té snídaně, hele, tohle by bylo dobrý napsat do nějaký hry, nebo jsem u oběda, něco vidím, řeknu, ježiš, to by bylo dobrý, kdyby jsme natočili. A nebo u večeře to tchneme všechny. A tenhle ten čas nemám nikdy zaplacený, jo? Ale já to donesu naší účetní, naší Gábině a ona neproplatí to. Hele, bohužel takhle to prostě funguje. Takže tím jsem chtěl divákům říct, že jsme tudy jako starý myši. Je to tak prostě, ale nám to nevadí, máme ještě na knihy a ano, na oblečení, to na to nám ještě stačí. Což je zásadní. Dokud máme na knihy a kafe, pohoda. Jsem v pohodě. Ale to, takže to bych rád zkázal tomu, té osobě, to si vlastně ty. Takže já bych ti rád zkázal, že prostě ten čas nebude zaplacen. Samozřejmě, nikdy, ty jsi to viděl sám. Já takže rovnou nám hoď další dotaz. Další dotaz je to nebo to. Mm-hmm. Eko nebo Bůh? Asi co je větší srdcovka pro nás. Za mě je to Eko. Za mě taky je Eko. Je to prostě, mám tam rád ty písničky, ty přetextovaný dětský, jako ano, písně to mám velmi rád. Ty jsou velice morbidní a velice trefný a účinný. Mám tam rád scénu s Jílkovou. Ano, já bych jen tak divákům jakoby uvedl, ty písně, je to z ekologického prostředí, ale nedívá se to na to jako třeba Strana zelených, že bychom jako tvrdě ekologicky, a nedívá se na to ani jako Václav Klaus, tvrdě neekologicky. Řekl bych, že to je takový střízlivý pohled na věc. Je to střed asi, no. Právě. Hmm. Takže za nás jako Eko, ovšem, zrovna před malou chviličkou jsme se dojímali nad tím, jak Bůh má skvělý plakát. Je to a dojímali tak. Jsme se nad skvělými písněmi i tam, ale bohužel to Eko Eko vítězí. Trošku, jako je, je tam víc v srdci. Je to tak, takže co máme dál? Další máme znovu to nebo to. Mm-hmm. A to je... To je sex nebo sex? Úplně nevím, co si pod tím představit. My děkujeme za dotaz Adele Vašíčkové a posíláme klíčenku. Posíláme klíče, já bych dal možná dvě, pro sex no. I pro sex. No, jelikož jiná odpověď než sex není, tak sex. Sex. Ale já úplně nevím vlastně, co tím zamýšlela. Ona možná chtěla jenom tím ukázat, nasměrovat nás, aby jsme řekli, že máme rádi sex. Já si myslím, že určitě. Myslím si, že to bude to obsažené. Ale přijde mi to vtipný od Adele Vašičkové, naší aktérky jednoho dokumentu, která který tvrdila... ještě nemůžete dohledat. Která tvrdila, že nesleduje porno, pak se nám přiznala, že teda sleduje. Tak tohle je možná její pomalá cesta na to, že je sexuálně otevřená. Což teda my Adélo, tleskáme. My tě chválíme, my tě tleskáme, posíláme klíčenky poštou, snad dorazí do příštího roku. Jo, jo, jo. A no, tak další dotaz. Nemám sex? K tomu bohužel možná, žádnou možná bych odpověd. To, možná mám takovou jako filozofickou odpověď, že Voko podporuje sex. Heterosexuální, homosexuální, prostě jakýkoliv sex. Všechen sex. Teda kromě pedofilního a zoofilního. Zoofilní mi za stolik nevadí. To je jedno. Ale to je mi docela jedno. Jsou i státy, kde to je legální, jen mi to přijde nechutný. Jo, a jaký třeba? Třeba na Floridě můžeš souložit se zvířatem, který je menší, který váží méně než 10 kilo. Na Floridě já se nedivím ničemu. Jo, takže jako asi tak. Dobře, další dotaz. Další dotaz. To je taková věcný dotaz. Věcný, my jsme prostě pragmatičtí, takže... Jaké akce plánuje Voko na rok 2021? Na co se můžeme těšit? No, to je velká neznámá, protože samozřejmě plány byly na letošní rok a byly zmrveny covidem. Ano, takže my nebrečíme. My ještě si užíváme toho, že my nejsme na kulturu a na život s kulturou vázaní. Jako živnostně. Takže já tím jenom navazuji velmi, myslím si, zdařelým oslím můstkem k tomu, že to, co nebylo letos, by mělo proběhnout prostě příští rok. To ovšem, znamená já bych řekl, představení zde. Je to ještě jako pozitivnější.
Já si myslím, že ten roční odklad těch různých akcí, jako je třeba Svoboda umění, že tomu ještě prospějou, že? Ale to se uvidí. Ty akce už jsme měli většinou rozdělaný a teď na nich budeme znova pracovat. Já myslím, že rok 2021 bude skvělej, co se týče práce VOKA. My totiž maturujeme a proto budeme velice prokrastinovat a k tomu využijeme aktivit VOKA, jak nás znám. Bude to tak, no. Docela si myslím, že i pokud bude covidová situace nepříznivá, tak si myslím, že naše online prostředí už to obsáhne. Takže to chystáme, to, co jsme chystali, to znamená na stole, jestli to můžeme předestřít takhle, ano, byla Hra teplo. Bylo městská satyra, která vlastně volně navazovala na vesnickou satyru Bůh, velmi námi oblíbenou. Ano, ale řešili jsme před chvíli. Ale samozřejmě to jsme nestihli zpremiérovat, protože prostě to bylo plánováno na březen, nebo na duben možná, ani nevím, no na někdy no, to duben, prostě duben. Bylo plánováno. Březen, jo, duben to byl. Takže to vás čeká, no. Mohlo by teda, teoreticky. Doufejme. Potom bude nasledovat samozřejmě, nebo pokračovat sezóna podcastu, ano, to nás baví velmi. To bude běžet i během covidu. Zatím se nám nestalo, že bychom to museli dělat přes hovor, ale i přes hovor bychom to zvládli. Asi bychom to zvládli. Ovšem, budou pokračovat podcasty. Máme už něco natočeného, možná něco natočíme, takže nějaký filmíčky, nějaký klipíčky, něco takového menšího, cinematografického na vás může čekat. Možná začne víc fungovat na tom Instagramu. To by byl náš sen, to by bylo pěkné. Právě. No, asi tak bych to... Bude Svobodné umění. Jako znáte to, plány jsou velké a potom se z nich udělá pětina, takže my nechceme slibovat něco, právě, co víme, že třeba, nebo ještě ani nevíme, že to nedopadne. Ale to rozhodně budeme pracovat. No. Budeme rozhodně pracovat. Plus tady, tohle byl dotaz Vojtěcha Procházky, potom tady ještě osobní dotaz na takzvaného Šoulyho, tudíž na mě, jaké je mé nejoblíbenější pivo. Tyjo, já mám rád pivo, co teče, nesnáším Budvara a za nejoblíbenější bych nazval, budu patriot Ježka. Já jsem si to myslel, že budeš patriot. Já pivo nepiju, takže pro mě třeba on to byl přímo cílený dotaz na Šoulyho. Přímo na tebe. Asi takže věděl Vojtěch Procházka, co dělá v tu chvíli. Dobře, abstinent piják, krásně se doplňujeme. Potom tady máme úžasný dotaz, ale fakt jako úžasný. No. Budu k tomu ještě doplňovat emotikony, jo? Všechny tyhle dotazy byly zatím bez emotikonů. Dobře, dobře. K tomuhle ještě doplním emotikony. Chodíte spolu? Byli byste cute? Psáno K-J-U-T. A dvě srdíčka, hvězdička, nějaký smajlík, co se mi nezobrazuje, takže křížek, zase hvězdičky a smajlík se třpitkama v sobě. Pěkný. Já si myslím, že to bude ta osoba, který ty si poslal dlouhosálou zprávu. Ne. Není. Dobře, tak je to nějaká osoba, myslím si, že rodu ženského. Ano. Si myslím, ale nedokážu odhadnout vůbec koho, takže... Tak já bych začal odpovědí. Proč my spolu nechodíme? Protože sexuální harašení na pracovišti je velice nepřípustné. Je to tak? A druhák, prostě VOKO funguje jako umělecká dvojice. A jsou i dvojice, které fungují jako, že to je pár. Ano, ale prostě... Ale co se stane potom, až spolu až se nefungují rozejdou, jako pár? Právě. Takže proto tady tyto otázky jsou VOKU jako zabanované. Ano, my jsme jako striktní, my se držíme, přesně tak. Žádný poplácávání, nic takového se tady neděje. Ne, jsme čistí, jako Lilie. Ano, vůbec se nedoplňujeme, nebo něco takového. A no, asi tak, nechodíme spolu. Já bych to měl ještě doplňující odpověď. Mm. Spousta lidí si myslí, že spolu chodíme. To si myslí hodně. Spousta lidí si taky myslí, že jsme sourozenci. Nejsme ani sourozenci. Bydlíme sice kousek od sebe, je což to velmi by bylo blízko, jak pozitivní, jak pro vztah, tak pro sourozence. Ovšem ne. Jako ta otázka prostě sourozenectví na stole je pořád, a nebo když už ne sourozenectví, tak aspoň jako nějakého spolužáctví z Gimplu. Z Gimplu nejčastěji. Taky nejsme z Gimplu. Takže jakoby ty fámy, co se šíří, a já nevím, jakoby kde je ten jejich počátek, vůbec jsou netuším nepravdivé. Ano. Když tohle nebyla fáma, to byla otázka, tak je ano, ale prostě spousta fám negativně povídá o tom, že spolu chodíme. No. A konkrétně ono tohle byla taková troll otázka. Já jsem si to trochu myslel. Od mojí partnerky. Ovšem, ono, kdyby byla situace před
když jsme spolu začali před 3 lety, no. Tak ona si to opravdu myslela. Ona si to opravdu myslela. Další otázka je, co plány Voka a vaše... co plány Voka a vaše do budoucna? Takže asi co plány Voka do budoucna, nebo co vy do budoucna, no. Každopádně tato otázka tady v mírně pozměněné formě ano, byla. Já myslím, že tohle by mohla být jako otázka, jako třeba co vysoká škola a tak. Tak to už jsme řešili v nějakém podcastu. Minule v bilanční, ve 20. podcastu, tak jenom to shrneme, hlásíme se na FAMU, když nás nevezmou, tak budeme brečet, ale budeme se hlásit. Studenti genderových studií. Já jsem zjistil, to jsem chtěl upřesnit, já jsem mystifikoval. Genderová studie je až navazující magisterský program. Ale to je velice jako škoda. Takže já jsem myslel, že bych šel na genderová studia, ale můžeš tam i s bakalářem. Tak to se omlouvám za velkou mystifikaci. No tak vysoká škola polytechnická. Ale jsou možnosti, takže... Jsou různé možnosti, takže prostě naše směřování bude vysoká škola. Bude vysoká škola a cíleně chceme bydlet na Umělecké 7 v Praze. Teda nemusí být Umělecká 7. Já jsem to 7 nějak zafixoval. No, tam byl první volný byt, co jo, jsme viděli. Ano, takže samozřejmě, jak jsme říkali, finanční situace Voka není příliš příznivá. Tím bych ještě jako otevřel otázku. Pokud najdeme vhodný byt na ulici Umělecká, určitě se poohlídneme mezi vámi o dalším spolubydlícím, protože penízky jsou penízky. Penízky jsou penízky a prostě ty nájmy v Praze jsou drahý, co si budem. Takže ano, takové jsou naše plány. Vysoká škola a zároveň bydlet na ulici, která se jmenuje Umělecká. Nebo ještě divadelní tam je, ale to není Umělecká. To byla láska na první pohled. Bylo to tak, no. Tak. Otázka ale pokračuje. Byla oddělena kytičkou. Mm-hmm. Co by vás lákalo zkusit? Jak to myslel, jako v životě? Já asi buď v životě, anebo v tvorbě. Protože, jak vy určitě víte, Voko se věnuje řadě aktivit uměleckých převážně, ale všemu se ještě nevěnujeme. Já když jsem četl si tuhletu otázku, tak mě úplně napadla hudba sfér budoucích, o čem jsme se bavili, že tak pomalu začínáme objevovat kouzlo videoartu. Je to tak? Pardon, teď jsem si říhnul. Hmm. A ještě i umění výtvarného. Ano, ano. Takové jsou ne úplně plány, protože my jsme se o tom tak jako bavili, že to vypadá zajímavě. Tak jako plyne to. Jako. Ale ano, to je samozřejmě s otazníkem. No, co by nás lákalo zkusit? Mě by lákalo zkusit žít na Islandu. Třeba. Na Islandu? Mně se islandicky jako líbil, tak se minimálně se musí jednou podívat, ale to jako asi, jo, žít v té nehostinný krajině. Ale asi krajině. By mě to nudilo. Ale třeba je to právě nudilo, ale ona zkusit jako bych to chtěl. Je nehostěná ta krajina, takže tam není kavárna, není tam hora. Horácký asi úplně na Islandu v Reykjavíku jako ano, není, ale myslím si, že kavárny tam nějaký mají. Jako jo, ale je to takový, hrozně se mi ta země zdá jako pomalá, jo. Že jako všechny jako země na západ od nás jsou takový jako rychlý, jo, prostě Německo, Francie, Anglie, USA, ty velký, jejich hlavní města, to jsou tepny života. Potom je tady Reykjavík, tam se všichni mají tam deprese na tom severu. Ne, mě by to fakt jako zajímalo právě do tady toho jako to severského, takže to by mě tak taky nějak něco plásně, co bys chtěl zkusit. Já bych chtěl zkusit... Bungee jumping. To bych nechtěl zkusit. Já taky ne. Ale já nevím, co bych chtěl zkusit. Musíš mít nějaký takovou jako, co si říkáš, nebo takhle. Já bych třeba chtěl jednou učit film. No já jsem, to jsem teďka chtěl to, jako tak, říct, ale to se, o tom jsem nechtěl mluvit, že to jsme tak jako už řešili a docela i vidím, že to je i nějaká reálná budoucnost. Hele, protože asi by nás to bavilo. Právě. Ano, to by nás bavilo, takže jako to plánu jako zkusit, protože by to byla docela příjemná záležitost. Hmm. Ale z těchto těch věcí asi bych chtěl zkusit kandidovat jako politik. Taky jsem takový jako sen měl takový. Ale chtěl bych jako z té pozice, že my známe, jaký to je pracovat na kampani a být ten, kdo tě fotí a kdo tě natáčí a kdo tě designuje příspěvky a tady, ale chtěl bych být ten, co je jako... Co jenom přijde. Ano, a všichni na něj jako mají dotazy a teda a on teda odpovídá, ale všemu to prostě vládne. A jako do parlamentu, jo? Teda, ale nebo jako parlament, někde na ale možná klidně, já bych asi začal klidně komunálem. Ale mně se to právě líbí, já jsem to někde zmiňoval, že prostě stan má ty stanovy. Přesně začínáš tak na komunálu. Mně to přijde pěkný, že vlastně jako i profesně stoupáš, ovšem, zároveň ty zkušenosti se to líbí, až teďka paní hejtmanka Pecková za Středočeský kraj, za stan, teďka jako dává často rozhovory,
jakož je hejtmankou našeho největšího kraje, tak tam povídala, když jsem byla starostka, tak moje největší noční můra byla, že bych se stala hejtmankou. To mi se teda jako zdá vlastně hloupý. Ne, jako, že teda stan musí mít i tu, jako, no. Ten postup z toho, jenom vodní se mi to zdá jako hloupý, jako říct tohle, když už jsem hejtmanem. A, ne, já si to myslela v nadsázce, já, nepovedlo nevím. Se jí to holce. To se mi úplně moc nelíbilo, ale přesně tak, stan to má takhle hezky ošéfovaný. A se mě právě bavilo dělat tu kampaň, když si vzpomeneš, jak jsme dělali, že to byla taková sousedská kampaň. Jo, to se mi jako vlastně líbilo začít takhle, protože je vlastně fajn, když se osvědčíš jako dobrý lokální komunální politik, to když uděláš těm lidem hezký Vánoce, tak potom máš jedno svoje město, který ví, že tě bude aspoň volit. Že to aspoň nebude takový průser. Ano, takže to jsou takové, to jsme se docela rozjeli, ale otázky ještě asi pokračují. Otázky pokračují. Za tenhle krásný dotaz děkujeme Barboře Liškové. Děkujeme Barboře Liškové. Potom tady máme taky hezký dotaz, koho sledovat na Instagramu. Hele, Instagram vůbec nevím. Hele, já myslím, že to je úplně jasné. Voko.jpg. To je alfa a omega všeho. Sice ten obsah tam občas trošku vázne, ale když už se tam objeví, tak je dobrý. No jo, no. To je ta periodicita. Takže no a co dál, co bys doporučil nějakou konkurenci? Hele, konkurenci. Sledujte oficiální profil Instagramu. Aha, co se tam děje? No, je to docela nuda, jo. Aha. Mě to popravdě nebaví a už jsem vlastně možná dal taky unfollow. Ale mě to vlastně baví v tom, že to je nejsledovanější účet na Instagramu. Aha. Takže jakoby chci, aby jako byl dál nejsledovanější účet. Dobře, tak. Jakože kdyby jako třeba na Facebooku byla nejlajkovanější stránka Facebook. Jo. Jo, že jako se mi tak jako líbí. Dobře, tak prosím, další asi dotaz. Ale já nevím, algoritmus Instagramu docela zatím funguje, tak prostě si tam dejte takovou tu lupičku a ono vám něco hezkého najde. A jinak za další skvělý dotaz děkujeme Adele Vašičkové. Děkujeme. No, tak dál. Potom tady máme dotaz, kde se Voko vidí za 10 let? Za 10 let, to je zajímavý. To už je specifikované. To se mi líbí. Tady ten dotaz je zatím můj nejoblíbenější. Je to, kdo ho položil? Je to Denisa Bláhová. Tu mám rád, holku. No, to byl pěkný dotaz. Za 10 let, tak já si myslím, že pokud by se Voko dostalo na nějakou tu vysokou školu, a je už v podstatě jedno, jakou bude za 10 let, už prostě nějakou to bude budeme mít, tak si myslím, že se vidí, že bude částečně tvořit nějaký prostě, já nevím, cokoliv, něco. Třeba to konceptuální umění. Třeba. No, úplně, nevím, jestli to uživilo. Třeba, já nevím, seriál pro českou televizi. Jo, takhle to vidíš. Já myslím, že takový to hobácký tvoření. Já si myslím, že takovýhle, jakože už teda si něco tady šmelichat a zároveň prostě vyučovat třeba 2 dny v týdnu. Jo, asi do toho, to vidíme docela podobně. No, jako asi takhle, protože já prostě nesnáším stereotyp. Takže mě by jenom učit, to bych nedokázal, to prostě vím už teď, že bych to nedokázal, ale zároveň zase jenom jako tvořit, když každý ten projekt je jiný, to je jasný, ale jako i teďka, když něco děláme, tak neděláme jednu věc, děláme prostě 4 zároveň. Takže to mě na tom baví, no. A právě proto i tu budoucnost vidím takhle, nebo doufám, že ji vidím tak jako v reálných takých barvách, ano. Že prostě nebudu dělat jednu věc. Já mám... Víš, nechtěl být zaměstnanec jedné firmy. Jasně. Já mám takovou jako vyhlídku za těch 10 let, takovou jako dvojí. A to takovou buď víc romantickou, anebo víc takovou praktickou. Ta praktická je víceméně podobná s tou tvojí. Já, asi tak jako 2 nějaké činnosti už na hlavní pracovní podměr. Ta romantická je taková, že ještě mi v té době bude 28, 29, tak ještě možná budu jako třeba dělat někde v kavárně na půl úvazku a budu jako cestovat a takhle. Jako, tyhle věci asi chci stěhnout do 30. Jako myslíš teda i tu část jako práce v kavárně? No, já rozhodně jenom chci, to je věc, co se chci jednou zkusit, pracovat v kavárně. Já jsem taky jsem nad tím přemýšlel, ale nějak jsem to zavrhl. Já musím si ale najít nějakou jako dobrou kavárnu, no. Kam nechodí lidi. Jo, to chápu. Ale ne. hezkou, ale přitom nechodí lidi. No, to je ale těžký. To je těžký, no. Aby se udržel ten provoz aspoň. Ovšem, děkujeme za krásný dotaz Denise Bláhové. Mě by zajímalo, jestli tohle pustíme za 10 let. Jak moc? Jak se to jako splnilo?
Já jsem zvědavý, když se pustím za 10 let, za protože pět. Naše podcasty natáčíme pro techniky v kvalitě 4K, v kodeku 4.2.0, tak co vlastně v tu dobu bude za trend, jo? Jestli, jo, takhle. Jako, že se na to podíváme, že ježiš, to byla historie, pro boha. Jo, no, já si myslím, že jo, když se teďka podíváš na věc z roku 2005. Samozřejmě, a ta technika jede úplně šíleně. Jede a ono se jakoby zdá, že už není kam, ale ono vždycky je kam. Vždycky ty káčka jenom naskakují. Takže právě káčka budou naskakovat a 4K už bude, ježišmarja. Tak už teďka máme normálně 8K natáčení, no. Ale to už je věc, to je hudba budoucích sfér. Ještě třeba třikrát to dneska řekneme. Máme to rádi. Máme to pěkný, no. Pěkně to, je to kolikrát to řekneme, to je hudba budoucích sfér. Ovšem, máme tady další dotaz. No, dávej. A to je můj oblíbený. No, a to je ten úplně top, nebo ještě to není ten top? To je podle mě ten nejlepší top. Mm-hmm. Asi jo. Pro mě jo. Dobře. Pro mě to jako hele, je. Ty ho. Si ten najdi jako svůj. Dej ho. Jak vás napadlo tohle všechno založit? Ten je pěkný, ale my jsme to vysvětlovali už tolikrát. Ano, ale proto já ho mám úplně vlastně rád. Dobře. Ale tak já myslím, že my se ho nikdy nevysvětlovali jako v našem videu. Divákům asi ne. My jsme vždycky jako do novin a do těch jako věcí. Ano. Vysvětlovali, ovšem tady na našem kanále nikdy to vysvětlení nebylo. Takže bylo nebylo. Bylo nebylo. Na základní škole Evžena Všetkého v Jihlavě jsme byli šikanováni, ale samozřejmě to je s velkou nadsázkou. Ano, bylo to jen tak jako mírné. Byli jsme členy jisté skupinky takové na základce, nebo třeba máte dobrý kolektiv, ale my jsme tedy neměli. Ale hovno. Jsou i takový, já znám třeba jednu třídu. Ano. Ale je to divný. Já tomu nerozumím, ale prostě tam se doma baví všichni se všema. Je to divný. Děsný. Takováhle třída my jsme rozhodně nebyli. My jsme tam měli takový skupinky, my jsme byli členem jedné z nich, nejdřív vyhodili tebe a potom vyhodili mě. A my, tito dva vyvrženci, jsme se spojili. Jsme se začali bavit. Začali jsme my se jsme bavit. Se do té doby jako bavili, ale jako tehdy nám už nic jiného nezbývalo. Buď jsme se bavili spolu, nebo ještě s těma většíma vyvrhelama. Přesně, tak my jsme nechtěli být úplně jako outsideri, takže jsme se spojili a řekli jsme si na někoho. Na dramaťáku jsme si řekli, hele, co za založit školní časopis. Ono to ještě bylo v reakci na to, že někdo jiný měl školní časopis. To ano, ale spíš tam šlo o to, že my vždycky rádi děláme nějaké věci, když vidíme, že někdo jiný dělá blbě. Na naší škole byl školní časopis, který byl fakt dementní. Úplně. Je tam doteď a je pořád stejně hrozný. Naštěstí, že vychází pouze online, ano. Takže se na ten hnus neplýtvá. Ale papír a my barva. Jsme si právě řekli, hele, založíme to. A takže jsme to založili. Založili jsme satirický školní časopis, do kterého jsme se teda který solidárně. Který se jmenoval Voko. Ano. Z toho ten název. Ale solidárně jsme si do něj přivzali ty lidi, co nás vlastně vyhodili, co nás šikanovali. Pak jsme je teda vyhodili hned prvním čísle, protože všichni jsou neschopní oproti nám. Ale co jsem ještě chtěl k tomu říct, právě ten název Voko je jedna z nejčastějších otázek na nás. Já nevím. Je to dobrý název pro časopis. Když si zakládáte časopis, chcete hezký název. A tohle je dobrý. No. A piktogram Voka se taky dobře používá. Je to prostě se to funkční. Prostě se to zažilo, takže z Voka se potom jsme plynule přešli k divadlu, odtamtať k filmu a potom a fotografie prostě a potom skládání textů, písní a takhle. Je to těžký. Takže prapůvod je v šikanování na základní škole. Ano, ale jak říkáme, prostě velmi jako velmi v nadsázce. Ano, bylo to taková jako nikdo nás nemlátil. Taková sociální šikana. Sociální šikana, sociální tak bychom to mohli nazvat. Vyhoštění za skupiny. Ano. Bylo to dramatické. Občas jako malý jako násilnosti tam byly, jako třeba ničení věcí. Ničení věcí tam bylo. Jako bylo to nepříjemné, bylo, ale zároveň prostě neměli jsme monokly. Ale k šikanovanému Voku třeba vydáme někdy samostatný video. To bude v našich memoárech, které plánujeme, tak tam bude kapitola šikanování. Další skvělý dotaz máme tady. Kdy bude záznam Bucha na YouTube? Hudba budoucích sfér. Prostě ten záznam někde už leží. On je u mě, ale je zatím ve verzi Full HD a já chci, aby byl v 4K, jenže dvouhodinový záznam divadla se ve 4K na mém už 2-3 roky starém počítači renderuje fakt dlouho. Chápu. Takže hudba budoucích sfér, Adélova Žíčková, děkujeme za další skvělý dotaz. A máme tady další dotaz a ten je velkolepý. Mm-hmm. Já to zase dám z emotikony. Ne, já to dám, je to zase bez emotikonu, tam akorát jednou se to objevilo.
zase to přečtu, jak to bylo napsáno. Jak velké byla pro vás zkušenost hrát po boku významných herců, jako je Procházka V a Šíma N? Já myslel, že se ta otázka bude směřovat k Horáckému divadlu, tak nezdařilo se. Ano. Velcí herci Procházka V a Nikolas Šíma, to byly skutečně persony, které nás vytáčely každou zkouškou. Protože tak nezodpovědní, nebo nezodpovědní, lidé, nezodpovědní lidé. A druhá, tak neskutečně nesoustředění lidé. Ano, to je to, to správné slovo. To byl zážitek. Hele, vyprávěj o tom, jak byly hry. Zní, já jdu zkontrolovat kamery, jestli ještě natáčíme. Zběž, no. Tam šlo o to, že ti lidé neustále používali mobilní telefon, když probíhala zkouška, takže nesoustředěnost, nebyli se schopni zorientovat v textu, kde se něco děje, kde tam mají být, pořád si něco posílali, pořád se něčemu chechtali, opravdu bylo to nepříjemné, na druhou stranu potom v těch samotných premiérách předvedli dobrý výkon, ale jako byl jsem zklamán tou nesoustředěností. Nevím, jestli se to někam posunulo od té doby, nebo prostě jestli to je pořád, kdybychom je přizvali teď, jestli by to bylo pořád stejné, asi si myslím, že ano, ale no, tak to byla zkouška našich nervů. Já bych tomu ještě doplnil, vždycky bylo s podivem, že zvládli tu premiéru velice bravurně. Mnohdy mnohem lépe, než jsme kdy čekali. Mm. Za to jim teda aspoň trošku jako umázneme ty černé puntíky, ale bylo to děsný. Ano. A doufám, že takhle nezodpovědní nejsou i v jiných odvětvích. Já netuším. Za tento krásný dotaz děkujeme. Vojtěku Procházku. Ne, Nikolasu Šíma. Aha. Takže tak. Já, abych ještě osvětlil situaci, zrovna mám tady ne na drátě, ale na onlineu Julanu Dubovou, která měla položit poslední dotaz. Ale ještě ho zrovna sepisuje. Tento část, už je poslední dotaz, teďka bude následovat. Tohle byl poslední dotaz, uvidíme, co Jolana Dubová. S čím přijde holka naše? S čím přijde? Jestli přijde. Já doufám, že přijde. Aby zase nepřišli lidi, co měli a nepřišli. Nepřišli. Takže to byl vánoční speciál. Ještě nekončíme. A tak co bychom jim ještě kecli takhle? Já bych jako i tebe chtěl vyvíst jako z míry. Z míry jaký? No, tahle ta poslední část má už asi půl hodiny. Já jsem si to právě myslel. Já jsem nám stopl už po 7 minutách našeho podcastu časomíru. Tady ještě takhle zbývá ten časovač, 10 minut. Aha. My se vám teda omlouváme, ale myslím, že to byla velice povedená část. Hele, jako podle ani mě se mi to nezdalo tak dlouhý, ale říkal jsem si, že to 10 minut jako není. Ne. Říkal jsem si třeba, že to bude 15. Je to, už to má půl hočky. Ježíš, opravdu. Já ještě s dovolením tady napíšu Jolaně Dubové, aby si pohla, protože ona odepisuje, ale stále neví, na co se zeptat. A tak to je blbý. Já budu interaktivní a nahraju jí hlasovku. Jolano Dubová, naše externistko, zrovna probíhá natáčení, snímá se zvuk a proto tě prosíme, prosím tě, už napiš jakoukoliv otázku, ale jakoukoliv. Už to chceme uzavřít. Děkujeme. Nepřesáhl si zvukový limit. To se mi stává, že někdy pošlu tu hlasovku, ano. Nestává se to moc často, a přesáhnu ten zvukový limit a ono se to potom smaže celý. Zvukový limit je minuta. Aha. Já si v poslední době docela oblíbil hlasovky. Já taky právě. Hlavně na Instagramu. Tam mi přijde tak jako sympatičtější, když se mi tam se jako dělá. Aha. Hele, je to úplně jako pragmatická věc. Tedy si pustíš hlasovku na Messengeru, to klikneš a jede, a teď si třeba zamkneš mobil. A musíš tu hlasovku odznova. No, to je pravda. Za to na Instagramu si můžeš takhle posouvat, kde jsi skončil. Aha. To je velice jako užitečná věc. Já bych jenom ale chtěl ještě pokračovat naší třetí části, protože bude část i čtvrtá. Čtvrtá, žešmarja, to bude mít 3 hodiny ten podcast. Ano, já jsem si na tebe nachystal takovou... Bude s tou mísou. Ano, já jsem si na tebe nachystal takovou věc. No. My, až nám přijde poslední dotaz, tak budeme lít plast. Jo, tak... My budeme lít plast. Pokud nepůjde lít plast, mám ještě vosk. Dobře. Takže vážení diváci, já se naposled udělám kuk na mobil, bohužel. Jestli nic, tak jako holka má smůlu, nemůžeme tam natahovat. Právě. Takže my děkujeme za poslech této nejdelší části, ale za to asi nejlepší části.
My se omlouváme, že je tak dlouhá, ale je dobrá. Je to takový náš vánoční dáreček. Ovšem, ještě speciál. Se teda nerozloučíme. My se teda rozloučíme výjimečně, uděláme, nebo zase uděláme rozdíl ve verzi pro Spotify a ve verzi pro YouTube. Takže Spotify, čau. Spotify, čau. Stejně nás poslouchá 10 lidí. Takže teď už se budeme věnovat jenom YouTube, protože přes zvuk nevěřím, že bude tak hezký, jako sledovat, to jak asi, se to tam jede. Asi úplně ne. Takže my lidem na Spotify něco řekneme, něco hezkého. Já jsem myslel, že jim řekneš tvoji obligátní větu a já vím, ale ještě tady večer, něco musíme říct. Pusťte si v 21.55 pelíšky. Pokud už je po pelíškách, tak se pusťte na Netflixu jsou. Tam jsou pelíšky a prostě mějte pelíšky, mějte se krásně, poslouchejte podcast, na Silvestra vyjde další skvělý díl a máme vás rádi. Je to tak? A nepřežerte se cukroví. No to byste neměli. A pozor na psa. Nezaplácněte se tou pšeničnou moukou všechno. Takže to je čau nazdar pro Spotify, s váma se ještě nebudeme loučit, ale já už se s lidma na Spotify rozloučím příště. Vážení diváci, a teď už jenom diváci našeho podcastu, vítáme vás u naší velice speciální části a to je takzvané lití plastu. My jsme sami zvědaví, co z toho vůbec vznikne. My ano, nemáme nejmenší zdání. Je to taková experimentální část pro nás. Já vám takhle ukážu, odkud nás vy vidíte, tak teďka tohle, abyste viděli takhle jako naší scénu. No, tady jsem já. Tady je takhle malá scéna DKO, to vidíte hezky. Ano. A tady už jsou naše instrumenty. Ano, takže já... Vidíme zde mísu s vodou, figurante, šáhněte do mísy, prosím. Jako úplně? Ano, aby bylo vidět, že tam je voda. Je tam voda, hele. Je tam voda. Potom tady máme dvě svíce, do nich nesahat. Do nich sahat nebudu. Potom zde máme plast, tradiční plast na lití plastu. Tady Choco Rice Waffle. To tady je v překladu plast na lití plastu. Plast na lití plastu. Tady potom ještě nějaké ochranné věci. No. A tady potom z čeho to právě ochranné věci máme zde i pomůcky a máme zde zapalovač. Ano. Takže to je ukázka naší výbavy. Děkujeme ti za to, že jsi nás tady provedl ještě... jako přemek podlaha. Přesně ale tak. Úplně takhle to bylo. Já bych jenom ještě se udělal poslední kontrolu, jestli se nám neozvala Jolana Dubová. Neozvala. Má takže smůlu. Už má definitivně smůlu, zahazuju telefon. A poprosím tě, že ty jsi to chtěl zkusit. Ano. Takže můžeš si vzít ochrannou pomůcku. Vezmu si ochrannou pomůcku. S tím jako začneme. Dobře, takže já si nasadím brýle takhle, ono teda přes ano. Dvojité, to bude ještě je to ochranné. Seš dvojitě ochráněn. A teď teda uzmu zapalovač. A to teda pojďme jako... opatrně, běž radši víc nad to. Já se jako myslím, že to ani jako nechytne, že jo, protože ono to rovnou... No to, ono to nemá chytnout, ty teďka odpal jako... část toho plastu. To olovo taky nejakoby, ty to... A teďka to jakoby zkus jako odpálit, jakože, jako kdyby se jako stříhal ohněm. Teď už to hoří. Teď nám chytil ten papír. Tak a teď to mrdni do té vody. Tak, pěkný. Tak. Tak a teď co nám teď z toho... Já bych se ještě vyměnil role. Že jsi taky zapálit. Já si jo? Chci taky zapálit. Já tě chápu. Takže já si takhle si ochranné vezmu ochranné brýle. Tady máš zapalovač. Vezmu si zapalovač a vezmu si tuto suchou část. Tak, je to opravdu tvrdý plast, abyste se jako nemysleli, diváci. To je kvalitní německý takže plast. Právě, je to určeno na to, aby to vydrželo. Já to i napálím tady takhle trošku, ať je to zase trochu měkčí. Ono se to pod vlivem tepla, ono to má asi nějaký jako fyzikální věci. Tomu my vůbec nerozumíme, právě. Ale to není vůbec potřeba hlavně. Ono to se je... to tak jako hezky kroutí. Ale cítíš, jak ten německý plast vůbec nesmrdí? No jako... Je to s podivem. Takže tady takhle napálíme a takhle dáme do vody. Tak. Tak. A teď takhle v tom vykoupeme. Jak se to tak dělá? Já si sundám ochranné brýle. A teď co nám z toho vzniklo? Teď to tak dělá, že se kouká... Já to dám jako... do detailů. Tak ještě si to vem, takhle samotný. No. A už jako můžeme se o tom klidně jako bavit, co nám to připomíná. To připomíná nějakého ptáka. Ptáka? Nevím, já v tom vidím hada.
No, každopádně je to nějaký zvíře. Takový pokroucený to je. Já v tom vidím hada, ale jako zlověstnýho hada. Jako kouká nebezpečně, myslíš, jako, jo? Že kouká nebezpečně, ale že jako připravený k útoku. Jo, takhle jako. Takový no. Zoubky tady možná, no, no možná trochu tam. Plně tam vidím tu kobru. No, no to, asi to nebude úplně tam, dobrý. Já jsem tam chtěl vidět něco pozitivního, nebudu lhát. Třeba je, školu. Had je jako věc, který se bojím ze všeho nejvíc. No, ale nemyslím si, že to bude úplně dobrý. To teda. Nebude dobrý rok. Jak je to takový hnusný, no, ale úplně nemyslím. Je to moje první letí plastu. Moje taky, ale... Ale tohle nevypadá dobře. Takže, vážení diváci, my vás varovali. A to už je asi pro dnešek všechno. Já jsem z toho tak úplně fascinovaný, že... Já se toho bojím, já se toho opravdu bojím. Konec. Já si myslím, že to je konec. My se takhle máme dramaticky, jako každý si vzít jednu svoji svíčičku. A sfouknout? Sfouknem jí. Tak. Jsme sfouknutý. Mě polil vosk. Mě taky, tady takhle. Ale nechodíme spolu a vůbec... Nejsme propojený, no, ne. A to je... To je od nás vše. Od nás krásné svátky, když budete lít plast, tak svoje. Jenom bezpečně. My se omlouváme Petru Palovčíkovi, že jsme mu tady za... Svinili. Ani, já jsem chtěl říct zasmradili, ale ono to vážně vůbec nesmrdí. Je to vlastně příjemný. Ano, je to německý plast, co chcete. Takže děkujeme za poslech a zhlédnutí. Mějte krásné svátky. Ze srdce mír a ze srdce oko a rozloučíme se příště.